rýže, těstoviny, olej, konzervy všeho druhu nebo luštěniny. To jsou nejvhodnější potraviny k darování ve sbírce potravin. Do ní se v sobotu poprvé připojil i student Univerzity Palackého Jan Hrachovina. Zapojil jsem se, neboť věřím, že je potřeba pomáhat těm, kteří měli menší štěstí, hlavně v takovéhle nelehké době. A čím lépe pomoci než tím nejzákladnějším, a to jsou potraviny. V celé republice se do sbírky zapojilo 800 obchodů. Z toho 60 bylo v Jihomoravském kraji. Ve většině z nich potraviny vybírali přímo organizace, které pomáhají těm nejpotřebnějším. V Králově Poli to byla diecézní Charita Brno. Cílová skupina je hodně široká. Pomoc se dostane jak lidem bez domova, tak rodinám i matkám samoživitelkám. Podpora je to určitě důležitá, protože například pomůže překlenout nějakou obtížnou dobu. Potravinová banka pro Brno a Jihomoravský kraj spolupracuje s více než stovkou podobných organizací. Ty propojuje banka přímo z obchody, aby byla cesta potravin co nejkratší. Těm, které nemají úložné prostory, nabízí uskladnění. Kromě toho jim taky celoročně distribuuje potraviny, které by jinak obchody vyhodily. V letošním jarním kole sbírky potravin lidé darovali 318 tun zboží. V Jihomoravském kraji to bylo více než 34 tun potravin. Osobně se budou moci zapojit znovu až na podzim. Na internetu ale sbírka trvá až do 2. května. Pro Stisk TV, Karel Solař.